Pán uzdravuje tady tvoji duši. Lord is healing your soul. Tvoje srdce. Your heart. Mocné jméno Ježíš. Mighty name of Jesus. Haleluja. Haleluja. A nejsi jediná, bude jich víc. A je jich víc dneska. No, you're not Díky, the only Ježiši. one who is Díky, Pane. healed. Díky. Many more of you. A vnímám teď pro někoho slovo. I can sense word for somebody. Je vážný. Je vážný. And it's serious word. Nezatvrzuj srdce v čase mého navštívení. Don't harden your heart in the time of visitation. V Ježíšově jménu. In Jesus' name. Duchu svatý, díky Váně a dosvědčuj, pro koho Just to je. blow Holy Spirit and Díky. testify that word. Haleluja. Díky Ježíši. Jsou tady, potřebuje odpustit, někdo potřebuje hodně odpustit. Some of you need to really forgive. Haleluja, potřebujete odpustit. You need to forgive. Díky, Pane, díky. Díky Ježíši. Díky, díky. Thank you, Díky, thank you, Pane. Jesus. Díky, díky, Pane. Haleluja, haleluja. Věřím, že koho se to týká, že Pán vám bude ukazovat ty lidi. And I believe that Lord will show you those people that you should forgive. Lidi v sále, lidi na online, potřebuješ odpustit. If you're online or here in this room, you need to forgive. Haleluja. Díky, Pane Ježíši. Díky, Pane. Díky, Ježíši. Díky. Když odpustíš, When you forgive, pak Boží láska může přijít do tvýho života. God's love can freely come to your life. Když odpustíš, When you forgive, můžeš začít znova zakoušet Boží lásku. you can start to feel God's love again. Haleluja. Když odpustíš, When you forgive, naplníš slova Pána Ježíše. you fulfill the Lord's word. Haleluja. Je to jeho příkaz. It's His commandment. Haleluja. Děkujeme Ježíši. Thank you, Lord Jesus. Když odpustíš, přijde uzdravení. When you forgive, the healing will come in you. Haleluja. A Duchu svatý, já ti děkuju, že klepeš a budeš klepat na ty srdce dnes. And Holy Spirit, I thank you that you knock on those hearts today. Haleluja. Všechna tvrdost srdcí, že wow, All the že hardness to of the Pán heart. prostě na to klepe, tluče na vaše God is srdce. knocking on it. On your Haleluja. On heart. potřebuje, aby vaše srdce bylo úplně měkký, živý, masitý, He čistý. wants your heart to be fresh and soft and open. Aby mohl proudit That he can go inside do tebe, freely skrze tebe. through you. Haleluja. Aby tě mohl promilovávat, He can love on you. mluvit do tvýho srdce. Speak to your heart. Tak jestli už teď vidíš někoho, So if you see somebody you should forgive, haleluja, může to být partner, it can be your Manželka, partner, it can manžel. be wife, husband, může to být rodič, it can be parent, může to být dítě, it can tvoje, be child, soused, Neighbor. někdo v církvi. neighbor in a church. Haleluja, Duchu svatý, já děkuju, že to ukazuješ. Holy Spirit, I thank Hallelujah. you that you're showing it to Tak. people. A věřím, že Pán vás vyzývá, dejte mi to, dejte mi to. And I believe A je Lord to is jednoduchý. telling you, give it to me. Just give it to me. Jen mu to řekni, já odpouštím, Just tell him, I forgive. já odpouštím tomu a I tomu forgive to this person. ve jménu Ježíše. In Jesus' name. Teď v tvojí přítomnosti. Right now in your presence. Haleluja, odpouštím všem, I forgive all. dávám ti svoje srdce. And I give you my Ježíši. heart, Lord Jesus. Haleluja. Odpouštím i sobě. I forgive myself. Haleluja. A Pane, naplň moje srdce And fill my heart, Lord. tvojí láskou. Your love. Tvojí láskou, Your love. tvojí láskou, With your love. tvojí láskou. Your love. V Ježíšově jménu. In Jesus' name. Díky, Pane. Díky, králi. Thank you, V King. Ježíšově jménu. Thank you, King. Haleluja. Amen.
Na slávu Boží je tady někdo, kdo odpustil někomu? Teď tady? Any of you forgive? Můžete zamávat? Do you want to wave? Je to na slávu Boží. It's for God's glory. Jo. Tak pár vás bylo? Díky Ježíši. Some of you. Díky Ježíši. Thank you, Lord Jesus. Tady vzadu. Díky. In the back. Haleluja. Tak wow. A kdykoliv, když přijde nějaká prostě těžkost, tak nezapomeň prostě odpustit. Haleluja. When there is some hard situation, please don't forget to forgive. Bůh nám říká, nade vše střež svoje srdce. God is telling us, the biggest treasure is your heart. Keep it. Z něj vychází život. Because from your heart, life is coming out. Amen. Amen. Díky.